Jak si udržet motivaci? Tohle je asi nejproblematičtější součást studia cizího jazyka. Motivace je ale současně tou nejdůležitější přísadou receptu na úspěch. Bez ní nemáte šanci posunout se dál. A udržení motivace může být obtížné. Moc dobře to znám, ale za ty roky se mi podařilo vychytat nějaké ty mouchy. Takže tady je kompletní strategie na udržení motivace. Za prvé, nastavte si konkrétní cíl. O něčem podobném už jsme mluvili v předchozí lekci. Jakmile nejste konkrétní a nenastavíte si ten cíl jako terč, nemáte na co mířit. Neuvidíte ani cílovou rovinku vaší cesty, protože nevíte, kam vlastně jdete. Proto je důležité ujasnit si, co vlastně od studia cizího jazyka očekáváte. Vaše cíle mohou být různé. Můžete si například říct, že chcete být schopni přečíst si knihu v originále nebo sledovat film bez dabingu a titulků. A nemusíte ani být nároční. Mám například jednoho studenta, jehož cílem je být schopen pokecat si v hospodě s cizincem. Ať už to bude cokoliv, vyberte si konkrétní cíl, abyste věděli, kam míříte. Bod číslo 2 také souvisí s předchozí lekcí. Vytvořte si rutinu. Opravdu si vymezte konkrétní čas, který budete věnovat studiu cizího jazyka. Můžete si klidně pro každý den vymezit 30 minut čtení, poslechu nebo sledování videí v cizím jazyce. V každém případě, jakmile se z toho stane rutina, stejně jako čištění zubů, nemáte kam uhnout. Bude to činnost, kterou vykonáváte každý den. A cítíte se provinile, když náhodou vynecháte. Snažte se ale nevynechávat. Rutina je rutina. Jakmile ji jednou porušíte, je snadné porušit ji znovu a znovu. Bod číslo 3. Zvolte si obsah a materiály, které vás zajímají. Tohle právě zdůrazňuje polyglot Steve Kaufman, o kterém jsme mluvili v první lekci. Proces učení se pro vás stane spíše zábavou a nebudete přitom sledovat čas. V takovém případě se rutina udržuje snadno a studium je radost. Vyberte si tedy takové materiály, které vás budou bavit. Čtvrtý bod navazuje na ten předchozí. Snažte se hledat různorodý obsah, abyste se nezačali nudit. Je sice hezké, že vás baví číst například sportovní články, ale jak dlouho vám tohle vydrží? Pokud je tedy vaším tématem například sport, klidně si čtěte internetové články, ale zároveň vyhledávejte videa, filmy, podcasty. Zkrátka něco, co vám v rámci té rutiny zajistí nějakou obměnu. Za páté, pokud je to možné, učte se s dalšími lidmi. Najděte si parťáka, který se vydá stejným směrem, takže se můžete vzájemně podporovat. Předávat si tipy a informace a testovat své schopnosti. Může to být klidně lektor angličtiny, který vám pomůže udržet tempo. Pokud totiž máte na úterý večer domluvenou lekci, těžko si řeknete, no, mně se dneska nechce. Dostavíte se už ze slušnosti, protože víte, že ten druhý na vás čeká. A současně vám ten druhý člověk může pomoct překonat vlastní lenost nebo výkyvy nálad. Setkání s ním bude zpestřením vašeho dne a vytržením z nudného stereotypu. Což vám tu rutinu paradoxně pomůže udržovat a budete na sobě pracovat dál. Bod číslo 6. Měřte svůj pokrok. Ale pozor, musíte ho měřit správně. Většina lidí udělá to, že stojí na prvním schůdku a pak se podívají na nějaký film. Nebo se setkají s rodilým mluvčím a zjistí, kolik toho ještě neumí. A na to se pak zaměří. Ale takový přístup samozřejmě vede pouze k pocitu marnosti a ke ztrátě motivace. Kdykoliv se učíte něco nového a nemusí to být jen cizí jazyk, je přece jasné, že vám to zpočátku nejde. Že před sebou máte několik dalších schůdků, anebo možná pater. Žádný učený z nebe nespadl. Takže se tím pohledem nahoru přestaňte trýznit a místo toho se na tom schodišti otočte. Udělejte čelem vzad a ohlédněte se zpátky. Protože díky tomu uvidíte, co všechno už máte za sebou. Uvědomíte si, že zvládáte věci, které jste ještě před týdnem nebo měsícem neuměli. A pochopíte, že pokud si udržíte rutinu a budete jen každý den postupovat po malých krůčcích dál, zaručeně se naučíte něco nového. Stačí to jen dělat. K tomu vám pomůže těchto 6 bodů. Kteréže to byly? Nastavte si konkrétní cíl. Vytvořte si rutinu. Zvolte si obsah, který vás zajímá. Ale také různorodý obsah, abyste se nezačali nudit.
Najděte si parťáka nebo lektora, což prohloubí váš vztah ke studiu. Měřte svůj pokrok, ale dívejte se zpátky na to, co už máte za sebou. Nekoukejte na to, co všechno ještě neumíte. Těchto 6 bodů z mé zkušenosti pomáhá udržet si pozitivní a motivovaný postoj. Ale je třeba na ně myslet a pečovat o ně. Jednou za čas je připomenout a zkontrolovat, jestli všechny dodržujete. Obzvlášť, když na sobě pozorujete ztrátu motivace. V takové chvíli se k těmto bodům vraťte a přezkoumejte je. Ideálně si je i napište. My se teď můžeme přesunout na další lekci. A právě ta vám může posloužit jako součást pravidelné rutiny. Jedná se totiž o aktivitu, která vás naučí celé věty v cizím jazyce. A můžete ji praktikovat každý den.